ještě před videem, než to začne, než si otevřeme kalendář, tak vlastně určitě dejte odběr Pokecovi a vlastně konečně předběhne Anna Schulz a jdeme si otevřít ten můj kalendář. Takže 24 je tady momentálně a je to vlastně poslední den. To už bude vlastně takže se to otevřeme, rozhodně odebírejte i any fanpage. Ostatní instrukci. Tak. Bude trochu rozpěl, to se úplně dohodí. Rozhodně vám přeju veselé Vánoce. Můj bože, já jsem se fakt tepla, že to bude Santa a fakt to je tento Santa, ok. Tak tady už máme jak je to veselé Vánoce, ahoj!